Strana 0, prázdný kruh, cvičení 3. Přečteme si zadání. Spočítej, napiš čárky a napiš čísla 0, 1, 2, 3, 4, 5. Co budeme počítat? Budeme počítat listy. První je takový podlouhlý, ten bude asi z vrby. Hledám vrbový list. Nevidím žádný, nebudu psát žádnou čárku a tento počet vyjádří číslo 0. Už je tam střížka, ovál a napojit. Druhý list, to je Javor. Javor, Kanada ho má na vlajce. Kolik listů z Javora vidím? Tady jeden. Jedna čárka, číslo jedna. Další, to by mohl být kaštan, nebo také se mu říká jírovec, to podle názvu. Takže hledám list z kaštanu. Tady a tady. Dva. Jedna, dva, dvě čárky, číslo dvě. Tak, co je tohleto? To je dub. Jeden, dva, tři, čtyři. Jeden, dva, tři, čtyři. Číslo čtyři, a tady je lípa. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Jeden, dva, tři čtyři, pět. Číslo pět. Ale tady ten list jsem vůbec nepočítal. Ten tady nikde nebyl. Hm? A víte, z čeho to je? Zkuste to zjistit.